Z práce České domény se podílí na spoustu zajímavých projektech. Některých projekty jste určitě zaznamenali, některé projekty, jako byl seriál, na, jak na internet, běžel v české televizi. Potom ve spolupráci s MOLTV byl úspěšný seriál Marty is Dead, který byl oceněn mezinárodní cenou Emmy. Dále, co CZNX spravuje a vyvíjí, je routrovací démon Bird, Dále to je projekt Moje ID, který můžeme použít pro přístup ke službám ve, ve, ve hřejné zprávy. A také CZNIC vyvíjí aplikaci e, Tablexie, která je pro, která se používá pro zlepšení kognitivních schopností. A datovku si myslím, že není potřeba zvlášť představovat, A, ale toto je prostě jenom výčet některých projektů, které CZNIC Dělá a na kterých pracuje a jich řada dalších. E, co je to vlastně ten Turis? <coughs> e, začalo to všechno u, u Myšlenky, která se rozvinula jako výzkumný projekt. Vý výzkumným projektem byly modrý Turisy 1.0 a 1.1, kdy, prostě, kdy router musel být připojen jako hlavní primární bod ke, ke konektivitě a po data do centrály, která je pak jako ty útoky, které tam byly, analyzovala a zabezpečovala v ostatní routery, které tam běžely. A z výzkumního projektu se, stával, se stává komerční produkt v podobě routerů Turis Omnia a Turis Mox. Routery Turis zejména kladou důraz na bezpečnost, obsahují systém detekce útoků Turis Sentinel, zobrazování těch útoků, kterých jako na ty routery a ze kterých se generuje seznam útočníků, takzvaný Graylist, najdeme na Sentinel View. E, dále, turis, e, dále turisy jsou automaticky aktualizovaný a protože klademe důraz na tu bezpečnost. Software, který tam běží, je open source, používáme OpenVRT, ale je tam naše nástavba TurisOS, aby jsme mohli mít ty automatické aktualizace. Dále používáme file systém to nám umožňuje používat snapshoty. Když uh, budete chtít něco nastavit a během nastavování se vám něco nepovede, dořízněte se ke konektivitě pomocí tlačítka hardwareového anebo pomocí seriových konzole můžete používat použít nástroj Snaps, kdy se vrátíte k předcházejícímu snapshotu, kdy to fungovalo. Uh, to co se týče roku 2021, který byl covidový, a všichni víme, jak to bylo jako náročný a všech, pro, pro, nás všechny, tak na YouTube, na YouTube, jsme představili nový videa a i novou sérii videí v rámci Turis Academy, které jsou bezplatní k slednutí. V rámci Turis Academy můžete najít videa, kde si ten router koupíte, je tam nějaký unboxing, takže vidíte, co je v krabici, projde se prvotní nastavení routru, dále je možné vidět, jak vypadá uživatelský rozhraní Reforis, potom vidíme i pokročilejší videa, kde se zabýváme nastavení OpenVPN serveru, dále site to side VPN -kou pomocí WireGuardu, který je dneska hodně moderní a hodně se používá. A potom v roce 2021 jsme spustili automatickou migraci ze staršího řady TurisOS, což mohlo přinést někomu i nějaké komplikace menší, který, a proto jsme spouštěli ji po vlnách. Jakmile jsme, jakmile jsme dokončili poslední vlnu automatické migrace, zahrdízli jsme podporu neaktuálního softwaru, protože, jak všichni víme, udržovat víc verzí najednou, Musí se, musí se, to testovat víckrát, je to prostě náročný. A zvlášť, když je to postavený ještě na starší verzi OpenVRT a my jsme si udržovali tu, tu, verzi vlastně jenom sami. Takže se to stávalo neaktuální a mohly tam i nějaké bezpečnostní zranitelnosti. A proto to vyžadovalo na nejnovější verzi. Co jsme ještě minulý rok udělali, tak je, že jsme oznámili SFP modul, který umožní až rychlost 10 gigabitů za sekundu, s tím, že v rámci určitých routerů, jako je Turis Omnia a Turis Mox, dokáže to využít jenom 2,5, takže je možný i Turis SFP použít v serveru. Podpora SFP v modulu je v Linuxovém kernelu dost různorodá. Někdy se můžeme setkat, že když si koupíme SFP modul, zapojíme ho, tak to bude fungovat na první dobrou. Známe to u každého softwaru. Pak se můžeme setkat jako i, s, i s jiným SFP modulem, se kterým to prostě bude na, boj na dlouhý lokty. S tím by nám akorát měly pomoct e, specifikace. E, každý SFP modul by měl splňovat certifikaci, která je daná, ale bohužel někteří výrobci to nedodržují a proto jsou pak některé chyby ve firmwareu, který se musí v Linuxovém kernelu obcházet s tím, že tam máte chybu a musíte si vzít jako černou izolepu, aby se to jako spravili. Jo, a prostě obešli tu chybu, která hlásí, že ten laser, který na tom SFP modulu je, tak on vám v systému hlásí, že je vadný, ale, alebo není. Jo, hlásí tam ten, ten firmware, takže musíte prostě to hackovat softwarově, aby to fungovalo. Což teďka, což teďka se nám stalo s GPON modulem na fóru, kdy jeden zákazník si stěžoval, že mu ten SFP modul nefunguje s naším routerem, ale přitom v něčem jiném mu fungoval. Tak pomocí našeho kernelového kolegy a vývojáře z Linuxu se nám podařilo ten SFP modul zprovoznit. A co se pak týče ještě minulého roku, tak jsme vydali, vydali a prodáváme nový LTE pack, který podporuje LTE kategorii 6. Jak jsem zvěděval, tak v rámci Turis Academy jsme měli spoustu edukačních videí, kde jsme se nejen seznámili s tím síťováním, ale také jsme se seznámili se Schnapsem, což je náš nástroj pro zprávu snapshotů, na co používá BTRFS. Potom jsme se tam ukázali i parental kontrol, kde jsme si mohli vidět různé grafy nebo i, i záznam z lokálního sítě, kteří klienti se připojovali kam, jak dlouho na té dané stránce byli, jaký protokol použili. Tak, a co se týče vydávání nových verzí, tak jsme vydali celkově 18 nových verzí. A z toho dvě byly minor verze, Turis OS 5, 2 a 5.3, A vydali jsme iž, a z těch 18 verzí byly tři verze Open tak aby jsme, byli, aby, aby jsme spolupracovali s upstreamem a měli aktuální software. A co se nám povedlo, akorát v negativním slova smyslu, je to, že jsme obdrželi první CV pro naše staré uživatelské rozhraní Foris, které jsme museli následně rychle opravit, aby <d Of course> aby ten router byl opět bezpečný. <d Of course> Dále jsme opravovali i bezpečnostní zranitelnosti, které byly známé, jako je DNS Puk, Baron Samendit a spoustu dalších jiných zranitelností. Co se týče těch minor verzí, tak uh, v, Tourist OS 5.2 vždycky ta minor verze má obsahovat featurey. Tohle vydání obsahuje spoustu feature, hlavně abychom drželi krok s ostatními routery. Kde po přihlášení do uživatelského rozhraní vidíte důležité informace v tom dashboardu, a my jsme přidali přehled aktivovaných služeb, který, který většinu uživatelů zajímá, a to je, jestli mu běží automaticky aktualizace, jestli ten router detekuje hrozby a jestli je zapnutý dynamický firewall. Pokud zákazník chce, tak si nám může nainstalovat ještě i měření dat rychlosti internetu. Potom test připojení, kdy vidí, že IPv4 konektivita mu funguje v daném případě, akorát nemá IPv6 od poskytovatele internetu. Dále tam vidíme i klienty a Další featureou e, Turis OSP2 bylo i spoustu dalších vylepšení. E, především tam přibyla záložka Storage, kterou známe z, z, z předcházejícího rozhraní. A potom i také možnost vyplnit token pro službu Hypothesis Service, kterou, která může běžet na serveru, která může běžet i na počítači. Hypothesis Service je, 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 pás na roboty, zejména který se připojují na SSH, a když se připojí do toho Hanipotu, tak vidíme, z který IP adresy se pokoušeli, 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 pokoušeli připojit, vidíme jméno i heslo, které použili, a také, co se v tom SSH snažili udělat. A pokud tam zkoušeli stáhnout nebo spustit nějaký skripty, tak to se odesílá do našeho bezpečnostního týmu CSIRT, a, a oni to nadále analyzují. A to, kdybych měl vyjmenovat všechny ty nové funkcionality, co Turis OS 5.2 přinesl, tak tady budeme delší dobu, ale, ne, ale teďka bych rád vypíchnul, vypíchnul dvě věci, a to je, jak můžete vidět, vidět dvě nové položky v seznamu balíčků. První, první seznamem je filtr nejpoužívanější hesel, takže z, z Hanipotu máme seznam hesel, který se používaly pro připojení a pokud si někdo zaškrtne tady ten seznam balíčku a tak, a když bude chtít změnit heslo, tak mu to napíše, jestli to dané heslo už bylo použité v tom, v, pro ten SSH Hanipot nebo ne. A druhou zajímavou položkou je softwarová sonda od regionálního internetového registru RIPE, RIPE Atlas sonda, která se zabývá měřením připojení k internetu a dosaženosti v reálném čase. Pokud by někdo neměl turist router, tak RIPE softwarovou sondu od RIPE jsme upstreamovali do OpenVRT, takže kdokoliv bude mít OpenVRT, je možné používat softwarovou sondu a nečekat na hardwarovou sondu, pokud si o ní požádal. Další minor, minor verzí je tu 53 kde vidíme přehled uh, systému detekce útoku tudy Sentinel, můžeme si tam deaktivovat a, de, a, a, aktivovat různé, různé, různé funkcionality, ať už je to prostě menipo na HTTP, na FTP, nebo zapnout a vypnout logy no a v některých případech se na nás zákazníci obraceli na supportním oddělení, že mají router na půdě a že je složité se k němu dostat, otočit jej a zjistit MAC adresu. Jedná se jako volajky, ten, kdo umí s tím routerem, tak pomocí SSH -čka nebo pokročilého rozhraní se k tím MAC adresem může dostat. A aby to bylo jako dost jednoduché, tak jsme přidali tuhle funkcionalitu do webového rozhraní, takže je možný vidět aktuální MAC adresu na rozhraní VAN. Další zajímavou funkcionalitou je seznam klientů DHCP na protokolu IPv4 a IPv6, kde můžeme vidět jméno zahořízení, které je připojené k síti, jakou má IP adresu a datum, ke kterému zápůjčka IP adresy skončila. Končí. Tak a začátkem roku, dostáváme se už k letošnímu roku, jsme ukončili podporu TurisOS 3.0. Uh, a také s webovou stránku projekt Turis s, uh, je pouze statická, takže už k těm datům, které jste tam našli ze starého sběru dát, nenajdete. A vyzývali jsme uživatele, aby si ty data stáhli. Uh, Tuto stránku se mohli znát v rámci přihlašování do výzkumného projektu, abyste získali modré turisy. A co se týče softwarové podpory, kterou zmiňuju, tak jde o to, že jak jsme, máme ten modrý turist, jde tam o architekturu PowerPC a běží tam, běžel tam stará verze Ubuntu, uh, který je zavaděč a kolega, který si vzal na měsíc router domů, dělá na kernelovém vývoji, tak nám upstreamoval Device 3 i uboot, takže i modrý si by mohli umožňovat bootování s USBčka. Ale problém je to, že nám to vyžaduje vydat novou verzi Turis OS 3.0, což je, což je komplikovaný. Ale e, to se, ať, to ne, ať nemluvíme jen o PowerPC, tak i upstreamujeme o řadu věcí do OpenVRT s tím, že pokud má někdo router Turis Omnia, a má starší verzi u -bootu. je možný si vzít binárku, která je v OpenVRT a naflešovat ji na router s tím, že by měl novější u -boot. Hodí se to zejména, kdy interní úložiště dosáhlo své životnosti vlivem zápisů, vlivem mnohonásobných zápisů a pomocí sériové konzole nebo pomocí i příkazového řádky je možný ten U-boot vyaktualizovat. K plošné aktualizaci se ještě dostanu. A co se týče dokumentace, tak jsme tam vydali seznam známých chyb, které se nachází v operačním systému a taky jako nejčastější dotazy, na který se nás ptáte. Tak, teď se dostávám k polovině roku 2022, což už máme jako první polovinu za sebou, snad úspěšně. A <kohem> uh vylepšujeme jak, jak funkcionality v novém uživatelském rozdání Reforis, tak také i, i Sentinel. Jde o to, že spousta takových funkcionality už, už je nachystaná, ale na routeru ještě nejsou. Budou součástí nové verze Turis OS 6.0, kterou bychom chtěli vydat relativně brzo. Reforis nám umožní, už, už nyní umožňuje zobrazit Sentinel token, to znamená pokud jsme součástí Tury Sentinelu a, máme, a, máte zájem nám posílat data, tak je možný si ten token vzít, skopirovat ho do webového rozhraní, které je veřejně přístupný a uvidíte, kdo na vás útočil a jak relativně často. Co nás čeká je nový standard VPA 3, který budeme podporovat až znovu verzi Turis OS, to samé se týče podpory Static Leases a Tourist Out. Tourist out je přihlašovací brána, kde, která nás pustí k dalším službám, které máme na na routeru, po zadání hesla, aby to bylo všechno zabezpečení pod heslem. Uh, Morče je jednoduchá integrace do systému SNOR, který poskytuje nejen IPS a IDS. V našem případě budeme používat systém pro odhalení průniku, který monitoruje síťový provoz a snaží se odhalit Bezpečně podezřelé pode aktivity, které, který bude integrovaný do systému Turis OS. A pokud se objeví nějaká hrozba nebo anon, anon, anomálie, dá uživateli vědět prostřednictvím notifikace. E, po, v poslední době jste mohli, jste mohli slyšet anebo i vidět články, které nám vyšly, ať už je to na Routune, anebo kdekoliv v Indii, tak vývojáři Sentinelu na, uh, pracovali až moc aktivně a hrnuli nám jednu, jednu, novinku za druhou. První, kterou si zmíníme, je dynamický firewall v Sentinelview, uh, ale je potřeba si připomenout, jak fungují minipoty. Minipoty jsou minimalistické a hanipoty, které napodobují službu a jedná se o falešný server. Pokud se tedy útočník pokusí připojit k hanipotu, je požádán o přihlašovací údaje, a na základě, na základě této události máme jeho IP adresu, kterou použil. I přihlašovací údaje, které se následně shromažďují na routeru a odeslí se k nám na server. Na serveru se, se určí konkrétní ad IP adresa, zda je škodlivá nebo nebezpečná, jde o to, zda ten útok nebyl jenom jednorázový, ale zda se projevil i na ostatních routerech. A pokud ano, následně se z toho vygeneruje seznam potenciálních útočníků, takzvaný graylist. Další novinkou, o které jste mohli slyšet, je česká alternativná Have I Been gone. jak tomu já rád říkám, takže pokud si dáte Sentinel View, já můžu já, drobnou ukázku, uh, tak, jestli dáme Sentinel View, uh, tady, a tom, a tom, a tak jinak, tak, tady můžeme vidět dynamický firewall, oh man, nebo taky ne. tak můžeme tady vidět dynamický firewall, tady vidíme, kolik útočníků proběhlo v greylistu, že se objevil nový záznam a kolik je aktuálních IP adres v greylistu. A password checker používá zdroj, zdroj použije z těch minipotů, když zadáme heslo 123456, můžeme vidět, že už, že už bylo mnohokrát použitý na daných protokolech. Když použijeme jiné heslo, tak vidíme, že to heslo už ne, že nebylo použitý na routerech turist. Tak. Takže. Tak. tak. A my jsme skončili. Tady. Tak. Co nás teď čeká, aby jsme se dostali k tomu hlavnímu? Letos od první myšlenky turisu uplyne 10 let a k této příležitosti jsme si nachystali limitované edice routerů Tury ve kterých najdete tričko, certifikát v pravosti a které bude a limitované edice budou v prodeji na Turisim e-shopu, který bychom měli spustit příští týden, ale zatím pro ty, kteří nás podpořili na Indiegogo. Oficiální spuštění daného e-shopu by mělo proběhnout koncem měsíce. A abych nezapomněl zmínit jednu historku, k, z, a, tak první myšlence turisů došlo, když náš ředitel Ondřej Filip jel z konference společně myslím s Ondrou Surým a protože cesta byla dlouhá, tak si povídali, povídali, až nakonec toho vznikl turis. Co se nakonec ukázalo jako dobrý nápad, kde se nachystal jako návrh, návrh projektu na schválení a proto tu dnes jsme a máme Routery turis a který se snaží dělat věci jinak než ostatní a ctí na bezpečnost. Tak, v současné chvíli vyrábíme, modely, které jsou vylepšeny v standard Wi-Fi 6. Bude to používat v případě routeru Turis Omnia Wi-Fi kartu s chipsetem od Mediateku a modulární řešení Turis Mox bude používat DBDC Wi-Fi kartu, která nahradí SDIO kartu, která je v tuhle chvíli problematická z hlediska omezení firmwareu a podpory výrobce. Oba routery se již vyrábí a budou, budou oficiálně v distribuci u prodejců, jako je CZC a Alza. E, a zpětná vazba s firem, anebo občas od zákazníků, který slyšíme, že si router tu se so dají do reku, ale mají svoje vlastního řešení Wi-Fi, jsme se rozhodli, představit koncem října router co bez Wi-Fi, která se může občas někomu hodit. A co nás čeká v tuhle chvíli a co by mělo brzy nastat, je vydání Turis OS 6.0, která aktuálně v tuhle chvíli brzdí výrobu, teda, teda ve výrobě se s, tě, s novou verzi počítá a pokud by nedošlo mezi tím k vydání Turis OS 6.0, tak by došlo k downgradu. Verze Turis OS 6.0 je důležitá kvůli tomu, že je tam podpora Wi-Fi 6, takže by pak nešla Wi-Fi. Takže pokud někdo má už router, router Turis doma a Fordy na verzi 3 nebo 5.4 a čeká, čeká, kdy mu vyjde Turis OS 6.0, protože bude i na nejvyšší verzi OpenWRT s kardinálem 5.15, tak už to bude brzy. A co se týče verze Turis OS 6.0, tak tam najdeme pouze Jedno, jedno uživatelské rozhraní, a to je Reforis, a pokročilé rozhraní Lusy, které pochází z OpenVRT. Tato verze přiná, bude přinášet spoustu nových novinek, což by vydalo na další celou přednášku, ale vypíchnu pár věcí, které stojí za zmínku, a to je samostatná stránka pro diagnostiky a zpráva snapshotů. Tohle se nám hodí, zejména když si znefunkčníme přístup do uživatelského rozhraní anebo když nám nejde webový server. Dále budeme podporovat NVMe disky pro všech zahořízení, včetně modrého turisu 1x. 1, 1 a co bychom rádi chtěli v budoucnu, a to je vyaktualizovat jubu na všech zahořízení, protože je to dost komplikovaný. Protože každá série, co, co, jsme vyrobili, zvlášť zejména u routerů Turis Omnia nebo Turis Mox, mají odlišnou verzi u a každá odlišná verze se musí testovat. A novější verze umí, umí, něco novějšího než ty starší. Takže ty novější umí bootovat z USB, kdežto ty starší ne, takže se musí ručně vyaktualizovat. Akorát problém plošné aktualizace u routerů Turis Omnia je v tuhle chvíli problematický, protože Někdo už se mohl se setkat s DDR tréninku, ale měl by se to stýkat jen pár jako kusů routerů, ale stále pracujeme a urgujeme výrobce procesoru, aby nám s tím pomohlo, protože je to někde chyba v rámci procesoru a budeme se snažit, aby, to, jsme to, aby se nám to povedlo vyřešit v nějakých nejbližších nejbližší chvílích, aby jsme mohli spustit plošnou aktualizaci u a mezi tím, než by to bylo hotové pro routery tuli mě, tak je možné si to vyaktualizovat ručně a budeme vědět, jestli se nám to vyaktualizovalo tak, jak má, nebo máme nějaký problém. A mezi tím, než, než, bude ta plošná aktualizace, tak bude asi rychlejší připravit aktualizaci u na modulárním řešení turismox Mox a pro modré turisy. Akorát u modrých turisů, jak jsem zmiňoval, je nutné vydat novou verzi, neaktuální řady, takže se nedivte, když, když vydáme novou verzi. A na fóru to včas oznámíme. A posledním slajdem je, na co se všichni určitě ptáte a co by vás určitě zajímalo, je, jak je to s nástupcem o Kdy bude? V letošním roce s velkou pravděpodobností jej už pravděpodobně nestihneme, vzhledem ke stále většinému problému se součástkama, který máme nejen my, ale i všichni ostatní, Chápeme, že někteří z vás už doma mají rychlejší připojení než 1 gigabit, ale stále na takovém řízení pracujeme. Procesor bude pravděpodobně čtyřjádrový na a každé jádro poběží na 2 GHz. Operační paměť bude nejméně 4 giga. A zatím počítáme, že by to mělo mít dva 10 gigabitové porty. Tak uvidíme, jak se nám to povede. A to je z mé strany pro zatím vše a pokud by byly nějaké dotazy, tak se ptejte. Ano. Já to zopakuju pro ten online stream. Byl tady dotaz ohledně TourisOS 3.0, kde byla funkcionalita Cloud Backups, tedy že bylo možné si v uživatelském rozhraní kliknout a mít zálohu, která pak byla dostupná z, jak z uživatelského rozhraní, tak byla možné si ho stáhnout z webu. Akorát v novějších verzích té řady už to není dostupný. Je to z toho důvodu, že to, že to částečně nahradil i Schnaps kde je prostě možný si ten, ten snapshot vyexportovat, případně si jeho uložit pomocí webdavu do Nextcloudu nebo někam jinam. Je to sice o něco komplikovanější, už to není nakliknutí, ale v dokumentaci máme když tak jako návod pro pokročilý uživatele a zatím v současné době neplánujeme přidání toho tlačítka zpátky. Uh, jo. Um, byl tady, je tady dotaz ohledně, proč budeme používat nyní snad na rozdíl od surikaty. Uh, jde o to, že surikata není podporovaná v OpenVRT. V tuhle chvíli je to z toho důvodu, že novější verzi surikaty používají Rust. Po, že, co vím, tak uh, je půl request do OpenVRT o přidání toho Rustu. Ten člověk z té komunity na tom pracuje už jako rok nebo dva a stále to ještě nedokázal přidat. Ale je možný, a což se nám, což se kolegům z, kolegům z jedné firmy, které s námi chtěli spolupracovat, povedlo, protože jejich software běží právě na tom rastu, tak se nám povedlo rozběhat ten rast v rámci TurisOS na všech routerech, včetně i toho PowerPC, takže uvidíme, jestli se k té surikatě nevrátíme. Protože surikatu používá pacoň a mít jako starší verzi verzi surikaty, která je neaktuální, nám asi jako k tým bezpečnostním moc jako nepřidá, takže jsme ji rádi pak jako na novější verzi, ale to záleží, kolik, kolik, času nám to zabere a za to bude bezproblémový. A ten snort je hlavně podporovaný v OpenVRT a tam se udržuje a ten nevyžaduje raz, takže to jako rychlejší, ale vím, že máme poslaný pull request do snortu, ale ještě jako ani po roce nemáme k němu odpověď, takže je to takový, takový jako míchání jablek s uškama, no, takže uvidíme, se, nám, jestli to jako nám k něčemu povede. No a pro já, mám nachy... já jsem si chtěl nachystat kahut, ale protože jsem to nestihl a protože, to, protože jsem vás čekal, že vás tady bude o něco míň, což jsem rád, že vás je tady víc, teda, tak mám připravené dvě tašky, s nějakýma dárkama, ať už tam nějaký tričko, ještě, něco ještě nějaký marketingové předměty, tak bych měl jednu otázku a to je, a to je kolika leté výročí budeme letos slavit? <laughs> Dobrá, byli jste tam dva rychlejší a já se pak od dva ostatních klidně vezmu kontakt a klidně vám to pošlem poštou. Jo, tak to je asi za mě v tuhle chvíli vše.